chtěla jsem vás poprosit, jo, mimochodem zdravíčko, abyste se podívali na můj Benton, www.benton.cz/mania a ohodnotili můj nový track ve spolupráci s Hrncem z OP Crew. A vlastně celé tohleto zamíchal a ukluchtil Perez, takže tímhletím jsem mu chtěla poděkovat a chtěla jsem poděkovat i Hrncovi, že mi vůbec umožnil tady tohleto nahrát a jsem za to ráda, podpoř.